Adrián Valentín, Indrány Gym, velmi talentovaný thaiboxer, který nám dnes ukáže svůj způsob boje podle pravidel K1. No a proti němu Denis Kušmírek, který si Body Gymu Poprad nedávno připsal vítězství na turnaji v Popradě a právě o tento duel s Valentínem si řekl, protože to je zatím jediný muž, který ji porazil. Kušmírek to má 5-1 mezi profesionály, Adrián Valentín 7-7. Valentínovi je teprve 19 let. A ti z vás, kteří znají Vlada Indrányho, tak si myslím, že si teď pošmáknou, protože Adrián Valentín to, nechci říct, že to je přesná kopie, ale jednoznačně jde vidět ta boxerská pohybová škola, samozřejmě výborná od Vlada Indrányho. Pojďme se tedy pokochat odvetou, kterou potetovaný Denis Kušmírek moc a moc chtěl. Chtěl ukázat, že Valentín na něj ne, že nemá, ale že ho dokáže porazit. Uvidíme, zda tomu tak bude. Hodně nabíraný zvedák. Kušmírek si dobře povolil a zatím krásně zavírá kombinace kopy na přední nohu. Oh, teď ale další zvedák, který už tentokrát chytil Kušmírkovou bradu. A znovu. Tak, Valentín začíná dobře rozjíždět své ruce. Mimo těch dvou zvedáků, které au, teď už tří, které Valentín trefil, jsem chtěl říct, se moc z toho tolik zase nestalo, ale Kušmírek teď znovu nainkasoval a byť jako jediný kope v tomto utkání, tak Valentín zatím určitě lépe boxuje. Tvrdá kombinace Denise Kušmírka, ještě koleno. Tvrdá přední ruka, nicméně. Tohle byla hezká kombinace. Ty kopy by samozřejmě měly být asi tvrdší a lépe provedené u Valentína, ale na to, aby získal první kolo, to myslím stačilo. Další zvedák a Valentín si ten moment našel dobře. Ještě jednou z druhé kamery. Krásně se tam dostal na bradu Kušmírkovi a ten byl poprvé počítán v tomto utkání. Je to pořád stejná kombinace pro Valentína, dlouhá přední a zvedák ze zadní. Bohužel Denis Kušmírek se mu tam, nebo bohužel pro něj samozřejmě se mu tam
hodně předklání a sklání. A Valentin si tu situaci vlastně na potřetí, na počtvrté už dobře našel. Tak uvidíme, co s tím udělá to počítání. Znovu dlouhá, dobrá přední. Oh. Tak znovu tam nachytal Kušmírka a Valentinovi se to začíná hodně líbit. Oznámil svému soupeřovi, že moc dobře vidí, jak mu trošku podjeli nohy. A že ví, že všechny tři údery v kombinaci byly přesné. A znovu. Tak diváci se baví. Valentin provokuje. Ale je fakt, že zasahuje hezky. No a teď je na Denisovi, aby nespanikařil, aby si jel pořád to své. Možná trošku více kopal. A především nedělal pořád stejnou chybu. To opravdu Valentinovi stačí ta jedna kombinace, která mu tam dobře padá. No a znovu dlouhá zadní a znovu. Tak opravdu. Pravděpodobně si Kušmírek nemůže pomoct. Má to naučené, že chodí za tím zadním dlouhým direktem. Předkládí se do něj a v tomto utkání je za to tedy tvrdě trestán. Další pokus o zvedák. Posledních 10 vteřin do konce druhého kola, ve kterém to měl Kušmírek hodně těžké. No a prohrává jej minimálně dvoubodovým rozdílem, když Valentinovi přiznáme i to první kolo, tak je jasné, že se ta odveta vyvíjí opět v jeho prospěch. Lukáš Body se tam snažil nalít ten optimismus, ale i nějaký ten správný recept do Kušmírka. Oh, ale nedaří se to. Valentino slavuje další počítání opět ze zvedáku. Šup, krásně si tam počkal a trefil bradu přesně. Málo pohybu do stran trupem, pak když chce Denis boxovat náhle na krátkou vzdálenost, dlouhé údery, v podstatě přímky, tak samozřejmě Valentín dobře rozpohyboval svůj trup a nabil si krásně do zadního zvedáku. Tak už jedině KO může vyhrát Denis Kušmírek. Samozřejmě to ví, bude pravděpodobně zkoušet dostat svého soupeře ne na zem, ale rovnou uložit ho ke spánku. Ovšem takovéto honění za tím tvrdým přesným úderem je velmi často nebezpečné. Jednak je borec, řekněme, trošku zatažený. Chce dát co nejtvrdší úder a pak tomu chybí ta lehkost a přesnost. Alespoň velmi často. No a jednak je to samozřejmě nebezpečné směrem k obraně. High kick. No, kopání asi ta správná cesta, jak si uvolnit místo i pro nějaký ten úder pro Kušmírka. Od poloviny prvního kola na to trochu zapomněl, že by měl kopat. Teď tam dal rozhodně dobrý round kick střední nohy. Ten Valentin cítil a najednou už se nemusel soustředit pouze na ruce. Protože v boxu se zdá být Valentin určitě lepším mužem než je Denis Kušmírek. Ovšem je to K1. Zapomenutě.
Problém je, že ruce ani nohy už asi Denis nestihne svému soupeři rozkopat. A naopak opět inkasuje zadní přímku na hlavu. A Valentin hecuje diváky, byť není doma, tak ukazuje, že si hodně věří a provokuje až řekněme za hranici. Nicméně mu to vychází a tenhle ten zápas je nakonec Adrian Valentin opravdu mohl užít. Tady ještě jednou to počítání. Borci do sedu. Toto utkání vítězí jednoznačně 3-0 na body Adrian Valentin. I na podruhé Adrian Valentin poráží Denise Kušmírka a stává se tak jeho v úvozovkách noční můrou v ringu.